všichni, já jsem Bright a já vás vítám po 3 týdnech u videa z Mineru. A jako první se teda dnes ukážeme, co nového se tady odehrálo. Tak, jak můžete vidět, tak před námi tady se tyčí tady ta krásná radnice. Tuhle radnici myslím, že stavěla Maty s Moonem. A teda musím říct, že se jim jako fakt povedla. Vypadá opravdu nádherně. Máme tady i hodiny, což je teda jako cool, to je úplně super. A připomínáme to trošku tím interiérem, jak tady je použitý ten kalcit, ten můj dům, co jsem měla na Poké SMP, takový ten japonský. Jinak teda musím říct, že fakt jako to krásná výzdoba. A jde nám to teda takhle do patra. Ole, ty lustry, wow. A jsou tady i takovýhle krásný tyjo trámy. A ještě můžeme jít teda sem na balkon, wow, ze kterého je teda úplně nádherný výhled. Wow. Zároveň jsem si tady na streamu koupila jídlo pro koně v jednom takovým tajným obchodě. Já bych vám ho asi neměla ukazovat, ale tak když to na mě neřeknete, jo, pšt, tak tady totiž je stisněte pro vstup do tajného obchodu, ale pšt, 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 je to fakt tajný, jo, takže takhle zmáčku tlačítko. To je úplně šílený, wow. Vítejte v obchodě Temný kůň. V tomto obchodě si můžete koupit nelegální doping pro vašeho koně. První vzorek je zdarma. Nikomu o tom shopu neříkejte, jo, takže pšt, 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 nic nevíte. Při odchodu zpět zmáčkněte tlačítko, aby shop zase zmizel. Nezapomeňte na to, ano, takže to ještě musíme zmáčknout to tlačítko. Každopádně teda, já jsem si tady už vzala vzorek zdarma, takže já už se teď brát nebudu. Ale problém je v tom, že já nemám koně. Takže si ještě půjdeme koupit koně. Já myslím, že tam Moon ještě nějakýho koně má. Snad teda to nebude žádný chcípáček, snad to bude nějaký pořádný tyjo naspídovaný koník. Takže ještě teď tady při odchodu zavřeme tady ten shop. Tak, wow. To je mazec teda. Tak a viděl tady někdo z vás nějaký shop? Já jsem tady žádný vůbec neviděla, tyjo. To je škoda, že ještě ten Jakary nemá žádný obchod, tyjo. No, to je škoda, no. Wow, jsou tady dva koně. Jump High 5.22 a 14.19, 14.60, takže tady ten je lepší, ten má 14.19 a i ten jump má větší. Prodává tady ještě někdo nějaký koně, nebo ne? O, pozor, tady je originál od Leonarda Dodge Gamera. Ježíš, tak to je super. Já tady nechci úplně nic jako prozradit, jo, takže koukám, že to se chystá asi nějaká další aukce, ale to je jedno, jdeme dál. Jak to tady vlastně funguje s tím koněm? Předkupením prečítat. Vítejte v shope, kde si můžete už dnes koupit vlastného koníka. Cena koně 3 diabloky. Ještě před koupou koně pojďme zjistit, či je pro těba lepší koň alebo zebra. Oh, tak já se jdu přečíst. 2000 years later. Potom mu nasaďte sedlo, rukami ho vyberte z ohrady a můžete cválát. No tak jo, tak já se teda asi vezmu tady toho koně. Každopádně sedla my máme a 10 dia to je upřímně na mé poměry docela dost. Takže teda sedlo si potom vezmeme z domova. Každopádně ještě předtím, než si koupíme tady toho koně, teď je totiž úplně krásný, wow. Tak se půjdeme ještě podívat, totiž sem vedle, jelikož tady, myslím, že Maty a Moon, možná i Cuky, teď se nejsem jistá, tady postavili soud, jo. Jako musím říct, že ty váhy jsou úplně luxusní. Nebyla jsem jako 14 dní na serveru a musím říct, že se toho tady událo teda úplně jakože mraky a Pedro za soudce. Jo, bude Pedro soudce, taky souhlasím. Doufám teda, že se nebude chtít gamer soudit s tou zebrou. Zaplatím 3 takhle diabloky, to ten Moon vydělává. Beru koně, sedlo si vezmu doma a běžíme domů. Kromě toho, že na spawnu přibyl soud, tak tady přibylo ještě jedno velký, obrovský nádraží a jsem fakt zvědavá, kdy ho budeme moc využít. Tyjo lidi, a jsme doma, super, super, super. Oh, já se vám malem zapomněla teď to ukázat. Kotičáci pre královnu, treba jich ochočit, Kelo. Takže úplně Kelo, děkuju. Oh, teď ta kočka vypadá úplně skvěle. Na minulém streamu totiž se mě tady Kelo ptal, proč tady nemám kočky. A já jsem mu říkala, že zatím jakoby nebyl nějak čas je nachytat a že ještě jakoby čekám, až se mi tady rozmnožili vesničani, aby se mi tady rozmnožili i kočky a on jakože jo, jo, jo. No a koukám, že teda on mi ty kočky normálně přišel dát, ten je zlatý, jo. A koukám, že tam je i Rexár. Tak jdeme si ochutit koně, pojď sem chlape, ano tak prosím tě. Ha, máme ho ochučenýho, ty jo,
ten je krásný. Ještě tady, jak jsou ty animace, tak jak mě sleduje a ty uši, jak jsou takhle hejbají, ježiš, to je super. No ty seš krasavec, ty seš krasavec. No a ještě by se mohli vyzkoušet ten doping od Syra Jakariho. Jak vám to funguje? Jo, on je ještě rychlejší. Ale tak teď to je teda jako brutální rychlost. Wow. Jo, to je možná ještě rychlejší než vlak. Na dlouho to má? Na 4 minuty? To jsem si jako nemusela vyplácat, jo, tak nevadí. A tak to je super. To je jako hodně paráda, jo. Wow. To mezi nima je hodně velký rozdíl s tou zebrou. Ta zebra je fakt malá oproti tomu koňovi. To bych neřekla, jo. No tak ten kůň je teda pěkný, jo. Ten je takový majestátní. Já si myslím, že se to vyplatilo. No ale ještě teďkon se teda půjdeme ochočit ty kočky. Chudinky, tak já tady zadělám hlavičku. Tak je Lufrexár. Oh, to je pěkný, jo. Tak ještě jednu tady čičinu. Pojď sem. Super. A poslední, na to asi nebudu mít ale dost ryb, jo. Ah! No tak to byla pecka, to je paráda. To ty jsou krásný čičiny. Pojďte sem, pojďte za mnou, holky, pojďte sem. Půjdeš sem takhle koukat, pojď sem. Zatím půjdeš sem. Takhle před pyramidu koukat hezky. A ty pojď za mnou. Půjdeš sem. A ty, kámo, prosím tě, přestaň mi spát v mojí posteli. Víš co, ty půjdeš hezky sem. Tak, a tady si vyber nějakou postel. O, já ti jeden breving hodím sem. Můžeš mi říct, kam jdeš. O, můj bože. A kam jdeš, mi řekni. Kam jdeš, mi řekni. Nevíš, viď? No, tak já ti to řeknu, kam, pojď. Ano, šikula, super. No, ale co dnes budeme dělat? Dneska totiž budeme navštěvovat. A jako první, koho tady na serveru navštívíme, bude Maty. Ale ještě předtím se tady budeme zbourat ty sfingy. Sfingy jsme teda srovnali se zemí, bloky teda schováme sem takhle do truhly a můžeme ji teda navštěvovat. No a vzhledem k tomu, že Maty bydlí poměrně daleko, tak rovnou využijeme našeho koně, kterého jsme si koupili. Jinak určitě mi můžete napsat do komentářů, jak bych ho měla pojmenovat, jelikož ještě nemá jméno, Kulišák jeden. Takže určitě pište a já potom nějaký vyberu nebo vám dám hlasovat. Čau! Jo, čau, ty jsi tady chlape, ty se nějak nezdáš. To víš, já jsem vyrazil za tebou. Jo takhle, já si půjdeme k tobě. Tady se to docela rozrostlo, co jsem tu byl naposledy, ty jo, hlavně kaktusy. No a to jsou... Královna kaktusů. No počkej, to jsou již nepíchavý, víš, to jsou jako už jakoby safe kaktusy. Jo takhle, ty už... No já už jsem to upgradeovala, víš co, no chybama se člověk učí. A někdy i druhý mučí, ale to nevadí. Letmo jsem ho provedla u mě doma, ale pak už jsme šli k němu. Má ty krásný portál, chci podotknout, jako nádhera. Hele, tenhle portál, počkej, to já ti něco ukážu, jo. Sice vypadá jako, že je úplně obyčejný, ale on je na tak strategickém místě, že když si vlezeš takhle jako tady na tom bloku... Nestrkej mě! To byl piglin. A, yes. Tak na tom červeném musíš stát. A jsme... u citrona. What? Aha. Dobře, takže, tady mám cedulku, na který je velice tajná zpráva. Tady mám schránku, ve který mám čtyři Dark Oak saplingy. Když půjdeme dál, tady je pozůstatek, kam jsem si dával barák pochodový. Ryb. A kam zmizel? Ryb barák pochodový. To se dozvíš za chvíli. Dobře. Tady mám dokonalou farmu na kaktusy. Já jsem si řekl, že je nějaká mučírna. Že to jako někoho zabíš v těch kaktusech, jakože mi to jako oplatíš, víš, jakože řekneš hahaha, Bright, jdeš taky se mučit. No, tyhle kaktusy, ale jako, tyhle jsou aktivní, jo, ale vidíš, že je mám ohraničení, takže... Jo, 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 no ale potom, hele, přijde, jako, okay, žádný zvíře se tady... No takhle přijde můj kůň, já takhle, a zabije si mi kůň. To už je chyba tvýho koně, ale to... No tak ti pan, co je chyba to... gamerový zebry, aha, aha. Dobře, Farina, tady se to jako moc neděje, mám tady připravený platformy na stany pochodový. Jo, pochodový. Mám tady vlajku, která se dokáže vytáhnout. Wow, tak to je hustý, ale.
Zatím je to teda manuální, protože to chci napojit na ty stany pochodový, ale to je až někde jako do budoucna. Takže tak, to je tady můj kemp. Tady mám jako doslova kemp. Tady občas mám nějaký meeting s někým, když je potřeba. Ty ta tiki torch, to je hezký. To jsou takový ty... Pochodně, takový ty, ne? Jo, ale takový ty, jak do toho dáš ten volej, nebo co? Petrolej, ne? Nebo něco takového. Prostě petrolej, přesně. Jo, petrolejky takový ty. Krásný tunel, hele, musím říct. Teda aspoň jakoby naplánovaný, děkuju. Takový hliněnej. Je velice naplánovaný. Tady je momentálně ve výstavbě už asi 3 měsíce víta. Hej, ne, víš, jaký problém je se z toho dostat? Fakt? No podívej se tamhle dolů, mě nedošla holano, takže tam jsou takový, tam jsou ty bloky. No prostě nechceš tam spadnout v podstatě, no. No a to je jako jinak všechno, co se tohodle toho. Tak to je velice krátké, tyče. Ale. Samozřejmě jsem soused s citronem, jo, takže z druhé strany téhle hory má vstup citron. Mm-hmm. Ale nevím, jestli tam něco zrovna nedělá, takže bych úplně nechtěl spoilerovat. Jasné, chápu. Ale ty prej máš nějaký jako plány na spawnu, jsem slyšela, bo tady Větru mi to tady takhle šeptal. Aha, nejsou to jenom plány. Vzhledem k tomu, že ty plán, že to je asi to jako nejvíc hotový, nebo jak bych to řekl, věc, co mám hotovou, jasně, tak bych se tam podíval až potom. Aha, dobře. Protože já mám ještě jednu oblast. Já jsem ji tak jako strategicky pojmenoval oblast 88, protože nechci copyrightovat oblast 51. Jo. Já jsem mapy 88. Ale stejně tomu říkám industriální zóna. O, teď ta šipka je hustá. Že jo. Chalítá tady gaz, když je potěchle. Vítej v mojí industriální zóně. Lol? Tamhle mám portál, který vede na střechu Nedru, tam těžím. Tady mám pozůstatek, když jsem stavil svůj těžící stroj na Netherite. Co mimo? To jsem si jenom zkoušel psát písmena na ty tabule, to vůbec neřeš. Tady mám prostě takový jako industriální věci, u kterých neřeším design. Tady mám polorozebraný těžící stroj, protože jsem potřeboval drily na ten druhý těžící stroj. To je taky ale masivní velký stroj. Potom tady, na tohle jsem jako vyloženě chtěl říct hrdej, ale teď je to takový nějaký... A co pak to je cobblestone generátor? No, já vím, že to tak vypadá, jo. Tohle je farma na koleje. Ty koleje chodí tady do té železní bedny, ale já teď koukám. Oni nepochodují. Koleje pochodový nejsou. No. Jak to? To nevím teda. Máš tu nějaký filtr nastavený? Takhle mi to dalo štěrk jeden. Na co skvěkla? Na tej ten sem. Jo, tam už. Byl štěrk danej. Tady v tom byl zaseklý gravel. Jak? Takže já jsem to vyřešila vlastně tím, že jsem to přišla. Jeee, já jsem creator. Jo, víceméně. Děkuju. No nemáš zač, pohoda to se ještě naučtuju, víš? Koleje už tady jsou. Hustý. Tak za to, že jsem ti to spravila, tak mi dlužíš něco. Tak si můžeš vzít ty koleje, které jsou tam vyrobený. No, 2 koleje, omogu, děkuji. Ty tady dojíš gobliny, nebo co tady s nimi děláš jako? Ne, oni tady spokojeně žijou. Uspěch klepou. Ty to nevidíš na nich? No, ale oni se klepou pé radostí, jako víš. No a tady jako chci pokračovat potom s nějakýma farmama a tak podobně, no. Ale to je pěkně. A ty jako, už jako koleje tady jako plánuješ, jo, postavit je. Ne, tam jsem testoval svůj stroj na pokládání kolejí. Co to tady je? Co tady jako tak, Maty volá tady domů? Tady jsme v té mojí, přesně, Maty volá domů. Tady jsme v té mojí jako nejvíc... Propracovaný části, přesně tak. Tady, když si vyskáčeš nahoru, mám tady create továrnu pochodovou. A tou plachtou se jako je to pohání, tady je jako místo Blazeburnu, že jo? No, ne, jako je spíš místo vodních kol, to mi tady pořídil Kram, kilo. Vodních kol, jo. To mi pořídil kilo, protože s těma vodníma kolama, když jsem to pak přesouval, tak jsem musel brát i tu vodu a takhle nemusím. To je sklad místo baráku pochodovýho. Tady je kůň pochodovej? To je na koni. Na koni, co na koni? On je na koni. No podívej se na něj. Jo, aha! Já teďka měla tu opičku z těch Simpsonů, ne, jak tam v té hlavě, s těma činelama. Protože já říkám, to je kůň pochodový, a ty že ne, to je na koni. A jo, co? No podívej se na ně, on je na koni. Říkám, že na žádným koni není. To je super. Tady mám obchod na koleje, který
docela prosperuje, koukám, vůbec není zlý. Tak, tady se připravuje muzeum, takzvaný MMM, muzeum Miner, teda Mattyho Miner Muzeum, ale to by byly moc velký spoilery, takže víc ti neřeknu. Dovnitř nesmíme. Jako nikdo? Ne. Ani jsi? Já jo. A jako, co to máš jako za privilegia? Bright a Mattyho Miner Muzeum. Ty vado, jak je, to už je, to, už zase přijde ke mně a začne si přivlastňovat věci, prostě, to je šílený, jo. To je hrozný. O, a tady je nějaký schořelej Pinokio. To je, prosím tě, Le Pinokio, jo. Jo, a je to Pinokio, no, jo, Le Pinokio. Ne, to je Le Pinokio, jo. Aha, a to je, prosím tě, můj hlavní sekuriták muzea. Jo, takhle, to je takový něco jako Groot prostě tady. Jo, přesně. Mně se líbí ty vlasy, jak má udělaný, jakoby, že ten blok vypadá jako fakt, že to je střepatý vlasy. Přesně. A pak tak má takovou kostku mezi očima. No takže tak, no, sem potom bude vstup a víš co? Tak já ti to ukážu, to muzeum. O, tak jo. Jinak máš ten malý střech potom, jo, u něho. Ono stejně ještě se bude předělávat, už jsem si tamhle u Cukyho objednal rekonstrukci, takže. Takže to se bude předělávat. Vítej teda v muzeu. Ty jo. Tady budu vystavovat různý exponáty. Tady je místo pro gamerův obraz, který momentálně mi zmizel a gamer se tu od té doby záhadně neukázal. On ví. On úplně ví. To je hlava Mattyho, kterou jsem zabil v první epizodě mojí z Mineru. Tady je místo, počkej, a tady... Pro živý exponáty, ne? Ne, no jakoby jako, v podstatě... Jakože tady jsme my. Tady je místo pro tohle. Oh, barák pochodový. Yeah. Navždy zvěčněno v muzeu. To je hezký. Že jo? Proč tam máš tam ty skalk věci na tom baráku? Suvenýry. Je to suvenýry, aha. Tohle je, když jsme byli v Ancient City a mě asi 80krát zabil Warden. Mossy, Stony a zombie hlava je z dungeonu, kde jsme byli s Kelem a s Gamerem. Tady ty listy mám ze stavění vánočního stromku. A co máš ode mě? Ode mě nemáš nic. Od tebe nemám actually nic, no. Ten LA je od Kela, obrázek je taky od Kela. Tak já ti se potom třeba posadím kočku. Nějakýho plišáka, třeba plišáka Velblouda. No tak to samozřejmě ze shopu, máš na to právo se vzít. Ok, pecka, tak jo, děkuju. Je to natočený, můžu se vzít. Ty jo, Matty, hele, děkuju za ukázku, já si myslím, že to bylo opravdu zajímavý a já teda tady ukončím už dnešní video. Určitě mi můžete napsat do komentářů, koho bych měla navštívit jako dalšího na Mineru a já se tady s váma loučím i společně s Mattym a mějte se krásně, nezapomeňte na like a samozřejmě na odběr a Mattyho kanál máte v popisku. Tak jo, tak čau. Čau.